Колеги, та достання вітамо з вашим відео, де скавами язиками. Сівали. Ahoj. Будьте у далі відейка, де спитати з Івани маме чіські язик колами. А про мене то буде і главолам, протože než то přečtu, так se mi asi uvaří mozek. No, asi tak. Takže nebudu to prodlužovat a jdeme na to. Boink. Ivana, přečte první. Takže já přečtu první, to bude docela masakr. Já to masakr. Jiří řeže dříví z dřínu, 300 dřízů ve třínu. Jiří řeže dříví z břízy za vteřinu 4 řízy. Jo, takže jsem pochopil to, že Jiří něco řeže. Řeže. Tak teďko to zkusím já. Jiří řeze dříví z dříví z dřínu 300 řízů. No, prostě to nedám. to je moc to je složitý, je tam moc ř. No, teď o tom to je. O tom to je. Takže Jiří řeze dříví z dřínu 300 řízů za vteřinu, Jiří řeže dříví z břízy za břížu. Tam není že, tam je ř. Dobře, tak jsme to pochopili. Prostě jdeme dál. Jdeme dál, radši. Ježkově očička. Kiklop, kouli od poklopu Kiklop, kouli. Kiklop kouli koulí od kopolu od koklop. Kiklop kouli koulí od poklopu kuko. Počkej. Kiklop koulí koulí od poklopu kuko poklop. To nejde. Kiklop kouli koulí od poklopu ku poklopu. Kiklop koulí koulí od koklopu. To nejde. Pojďme to. Kiklop koulí koulí od poklopu kuko. Kiklop koulí koulí od poklopu kuko ploku. Poklopu. Oh. Ne, já jsem to pokazil. Kiklop koulí koulí od poklopu kuko ploku. Tam není kuplo koku. To je pokloku. Kiklop koulí koulí od pokloku. No dobře, tak jsme to pochopili. Kiklop něco koulí nějakou Kouli. To prdu. Jdeme dál radši. Kopito, kopitlo, kobila, kopitla. Tak tu se zastavím. Kopito, klopitlo, kobila, kopity, klapala. Co to veleš? Tam je víc slov, než si to řekl ty. Ne, kopito, klopitlo, klobila. Klobila. Kopito, klopitlo, kobila, kopity, klapala. To ty věš, David. No, zkus to. Kopito, klopitlo. Klopitlo. Ticho! Kopito, klopitlo, kobila, kopita, kopity. Aha. Musíš rychle, to je jazykola, aby ti to zlomilo jazyk. Úplně. Já už mám nalámané, už nemůžu. Kopito, klopitlo, kobila, kopity, klapala. Ježišmarja, jednoduchý. Jo, jasný. Tak, ježiš, to je nějaký dlouhý, počkej, co to je. Měla babka v kapse, brabce, brabec, babce v kapse, pip, smačkala babka v rabce v kapse, brabec, babce v kapse, chcíp. Měla babka v kapse, brabce, brabec, já to chci rychle, víš co, aby to bylo... Proč se zastavit? Já nevím už. Měla babka v kapse, brabca, brabec, babce v kapse, pip, smačkala babka, brabce v kapse, brabec, babce v kapse, chcíp. Dobře, to bylo lehký, to bylo lehký, jo, vlastně ty čteš. No, já čtu. Na volu. No ne, nie. Tak pojď, dáš to, pojď. Naolejuj, to nejde. Naolejujeli Julie, či na neolejuli, Naolejujeli Julie, či ne naolejujeli Julie. Ne? Já nevím. Zkus to. To nejde. Na ole lu je li Julie, či ne na olu. No, na ole lu. Na, ticho. Na ole ju je li Julie, či ne na ole ju je li Julie. Nie. Jo. Nie. Ty kecáš. Jo, nekecám. Na ole ju je li Julie, či ne na olu le li ju je li Julie. Tam máš i písmenek, když tam to slovo je. Ne. Na ole ju je li Julie, či ne na ole ju je li Julie. Co dál složitýho? Náš táta má neolemává... Nemá co? Náš táta má neolemávanou čepici, ale mu... Ole... Muje, meli, já jsem se ztratila. Náš táta má, to je jasný. Neolemovanou čepici, olemuje meli, muji nebo neolemuje meli jemu.
Ní. Náš tata má neolemovanou čepice, olemujeme-li muji nebo neolemujeme-li limuje. Počkej, náš táta má neolemovanou čepice, olemujeme-li muji nebo neolemujeme-li muji. Co na tom český? Českýho. Českýho, to nechápu, to českýho. Těžkýho. Ne, já to nechci číst. Dělej. Nejnekulaťou linkovatější z nejnekulaťou linkovatějších. Na první pokus, to ty věš, David, ne? Já bych viděla, kdo to je. Ježko, jo, čička. Nej. To stačí, ne? Ne. Nije. Nejnekula... Čulinka těžší z nejnekulaň... Ne, tam není ní. Tam je tě. Čulinka těžší z nejnekulaťoulinkovatější. No, pojď. Jako to neřeknu, protože jsem na tom jazyk a pak nebudu... Nejnekulaťoulinkovatější z nejnekulaťoulinkovatějších. Ne? Já nevím. Dobře, necháme být kulatý na kulatý, s kulatýma a tak dále. Petr fletr, petl sweater. Aha. Tak koho zapletl? Počkej, já jsem z toho zapletla. Zamotána, musím se rozpletat. Tak Petr fletr, pletl sweater, pletl Petr fletr, sweater, pletl Petr fletr. Petr fletl, pletl sweater, pletr Petr fletr, sweater, pletl Petr fletr. Petr fletr? Kokej. Petr fletr, pletl sweater. No, dobrý. Však to ty věš. Řekni Lili, na Lili, pupi tam. To nebylo český určitě. Řekni Lili, na Lili, Lili, putání Lilim vodu. To je furt není česky. Řekni Lili, na Lili, putání Lilim vodu. Asi tak. Zkus to. To já mám teďko říct, jo? Ne, ta tyhle. Řekni Lili, na Lili, putání Lilim vodu. Ne, to tam moc Lili. Řekni Lili, na Lili, putání Lilim vodu. To není dobrý. Co není dobrý, ty jsi to řekla? Ne. Řekni Lili, na Lili, Lili putali Lilim vodu. Já si dělám srandu. Tak se ze mě nedělej srandu. Na. Drbu vrbu. A čo jako? No tak to přijde. Drbu vrbu. Kaplan plakal v kapli, plakal kaplan v kapli. V kapli plakal kaplan. Nic těžkýho. Drbu vrbu. No chápete to. Teď už to pokazila. Kaplan plakal v kapli, plakal kaplan v kapli. V kapli, plakal. Kaplan plakal v kapli, plakal kaplan v kapli, kapli plakal v kaplan. No, to ty věš. Na otorinolaryngologii ordinuje otorinalo... Co? Teď jsi to pokazal. Otorinolaryngolog. Jestli jste pochopili z toho, co řekla, tak prosím napište mi, co to znamená. Otorinolaryngologii ordinuje otorinolaryngolog. To není lolog. Je tam log. Tam je golog. OK. Na otorinolara... Ra. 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 Na otorinala... Otolara... Proč to je tak těžký? Prosím, proč je to tak těžký? Řekně to mi někdo. Proto jsem nešla studovat medicinu. Na otorinolo... Tam není lo, tam je la. Na otorinolaryngologii ordinuje otorinolaryngolog. Jo. Jo, dobrý. Ne, já... Ne, čti ty radši. Já jsem to četla, takže čti. Nej neobhospodařovatelnější pozemek. Víš, že to je nejdelší slovo? Jo, český. Vím. Nej neobhospodařovatelnější pozemek. Na, easy peasy. A teď mi určitě napíšou, že ne, to je chyba. Ne, a je chyba. Nej neobhospodařovatelnější. Nevavatelnější. Nekecíme do toho. Nej neobhospodařovatelnější pozemek. Nic těžkýho. Tvrdíš, že jsi přiskřípl prsty mezi dvířka skříně. Já to tak nemám ráda. Tvrdíš, že jsi přiskřípl prsty mezi dvířka skříně.
tvrdí, že jsi přeskypil písmen, prostě jsi k***tem. Nedávajte prostě mezi dveře, do skříně. Tvrdí, že jsi přeskřípil prsty mezi dvířka skříně. Šla pro kopka pro pokrop. Šla pro kopka pro prokopa, pojď pro kope, pojíst okropa. Oh, krop. Oh, bravo. To je konec? To byl konec. Tak, ještě jednou. Šla pro kopka pro prokopa, pojď pro kope, jíst pro okropa. Tak pro kopka pro pokopa, pojď pro kopa, jíst pro kopa. No, dobrý, jdem pryč. Jdem pryč. Takže lidičky. To nemá smysl. Doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že jste se pobavili, jak my s Ivanem lámeme svůj hlavu a jazyk. Doufám, že vás to fakt pobavilo, jak jste kvíli, jak prostě vás utěšilo to naše utrpení tady. Pokud ano. Já už jsem mimo. Pokud ano, pokud vám se to líbilo, píš tam do komentáře další jazykolámy. Třeba nějaký nový. Samozřejmě ty, co se tady neopakují v tom videu, natočíme dvojku a možná i starým. Jestli napíšeš úplně stejný jazykolam, jako jsme tady říkali, tak si tě normálně najdu a přijdu za tebou a ukradnu ti ponožku. No, prostě zablokujeme. A nebo. Takže mějte se hezky, pozdravujte. Ponožky. I levou, i pravou, i ztrácenou, i znáš, znalezenou. Znalezenou, nestrácenou. Znalezenou, nalezenou, ztrácenou. Prostě pozdravuj ponožku i tu, kterou si našel i nenašel. Oh,